tam jedeme. Ne, to musíme. No, preskovají. Musím preskovat. Tak. Je demonstrace, je 25. listopadu, na Letné pláni se koná první demonstrace, mohla by dorazit až 800 tisíc lidí, vejdou se tam. No ale já nevím, jak je ta mamačka. Počkej. No co já vím, no asi nejvíc na sebe, ne? No hele, no. Tady ti to hostnou, ti ďaby. No ale já nevím, jestli je nezabijím. A teď to se snad... Ale počkej, no já mám dělníku nula, rohníku nula. No a odkud pahá, přiřazuješ, no tak jedej dolů, ano. Tak, no už to plníš tu první řadu. Ty seš nadaná. Ne, špatně. Špatně? Ne, tak ne. A ještě ty, kdybys tam dodala ty čtyři, jak je tam dodáš? Nedodám už. Aha. No tak ale to je blbý, ne? Proč to nejde doleva? A to je jenom na pohybu tohodle, co se to... No má... ale tak zase nula. No jasně, ne, já jsem tam nedostala vůbec ani dělníka. Ne, já bych to prohrála, opravdu. Já jsem to už prohrála, jo? Kolik? Já třeba nechápu, když těmhle šmrdlám doleva nebo doprava, tak... Já to taky nechápu, až ty z nás mají srandu, tak dost. No pojď. To je katastrofa. Třeba ti to půjde. No máš bez šance. U tohohle se myslí? Mm-hmm. Tak vidíš, tak já jsem to vždycky brala za takovou zábavu. Tak děkuju, Táňo. Bezmyšlení. A teda do prči z práce a tak jakože mám myslet. A no jak bych u toho mohla tak rychle myslet? To je teda na den mojí schopnost čehokoliv. No, ty už to dokonce máš, no, ne, tak no. Jsou tam jako určitý díry. Ty by tam asi být neměli. Tak a ty, když je dáš úplně dolů, tak... Můžeš tam spadnou. A proč padají tak pomalu? Proč padají pomalu, abys mohla přemýšlet. Aha. No, to já bych se u toho leda rozčilovala. To vůbec není jako k zábavě tohle. Mě to rozčiluje, to nejde. A kdybys to dělala každý den? Aha, tak to možná. Co by ti to zachutnalo? No jo. Ten počítač mě dává tu výzvu, což je ten no. Stín. Já jsem tam udělala nějaký šedivý. Ne, to ti dává a musíš se s kým jenom, musíš s ním stěhla tu řadu. A ta pak odejde a... Takže on je to dialog. To jsem netušila. Ano, s tím strojem mám dialog. No, a ty nechceš, ty chceš jít se mnou na nevíš.